Um, Jo. Lidi, minule jsme skončili u toho, že Víla tu toho vlka odkopla a on se teďka snaží si ji získat, takže jdeme na věc. Děti, přijde vám správné někoho odkopnout? Ne. Tak já mám výborný plán. Já si tuto vezmu na sebe hezky a dokonce jsou tady i větvičky schované, tak já si je vezmu do ruky. Tak a budu tady čekat na ní. Vlku, vlku, rozmyslela jsem si to, vlku. Rar. Proč mě jen tak odkopla? Vlku, já jsem si to rozmyslela. Já už tě ale nechci. Vlku, to neříkej. Ne. Vždyť jsi tak krásný a pohledný a to ví co ještě. Já vím, ale prostě už jsem ti jednu šanci dal a tu druhou ti asi už nedám. Prosím, vlku. Tak já tady do konce života budu jen tak stát, než umřu. Ne, to ne, prosím, ne, to ne. A navíc, to byla jenom maska. Koukej se na mě normálně, já se převlíknu. Vílo, miluško, prosím, vezmeš si mě za ženu? Co? Vlku, ale to nemůžu. Tak mě odkopně ještě znova. Já už na to nejsem docela to připraven asi. Já tady budu postávat, než najdu nějakou pravou lásku. Vlku, já tě očaruju. Ne. Nechci. Ahoj. Vlku. Tak děti, líbila se vám tato pohádka? Jo. Paní, mohla by jsem se s váma vyfotit? Samozřejmě. Ale to nejde jen za pár drobných, víš? Dobře, tak já nějaký vezmu. Mami, můžu říct něco? Jenom $1. Samozřejmě, zlatíčko. Tak jo. Tak já vezmu 3x3 fotky. Nebo, no, se všema. Ne, já půjdu jenom a já, jo.
Tak my všichni bychom se chtěli vyfotit, prosím. Samozřejmě. Tak. Nejdřív tuto. Takhle. Tak. Pak druhý. Tak. A teďka ta veliká slečna. Tak. A tady máte ty $3. Děkuji a naschle. Nashledanou. Tak můžeme jít. Dobře. Počkej, kde máme Lennyho? Je tady vlastně máme Lennyho. Dobře, tak můžeme jít. Nashledanou. Zaplatit snad, ne? Ano, vrátíme vám tady pití ještě. Jsme nevypili. Tak. Tady máte. Děkuji, naschle. Tak a doufám, že se vám toto video moc líbilo. Jestli ano, dejte like, odběr a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!